Čau a vítejte u dalšího dílu našeho letního speciálu, kde vás dneska výjimečně nebudu kazit s prezentováním nějakých postmoderních a neomarxistických myšlenek, protože k dnešnímu tématu jsem si nestihl přizvat žádné filozofy a bude to tedy čistě dneska jenom můj názor. A já jsem na druhou stranu postmodernista, takže vás asi trošičku postmodernou kazit budu. No a zároveň to ale dnes nemá být nějaké vzdělávací video, a vážně je to jenom můj názor, spíš dejme tomu nějaká výzva k diskuzi, než cokoliv normativního. A minule jsme teda skončili u frankfurtské školy a já jsem říkal, že ten současný kulturní průmysl podle mě ve skutečnosti už nemá žádnou politickou agendu, že mu jde vážně jenom o peníze. Ale proti tomu ale stojí takový ten nějaký názor internetových mudrců, kteří tvrdí, že současný zábavní průmysl do lidí cpe nějakou politickou korektnost a že všude se cpou menšiny a tak dál. Oblíbená hláška samozřejmě je, že příští James Bond bude černošská lesba, blablabla. No a v krajních případech je to pak všechno samozřejmě spiknutí mezinárodních židozednářů v čele s Georgem Sorosem. Takže já se dneska chci podívat na to, jak je to se zastoupením minorit v zábavním průmyslu ve skutečnosti a taky kdo se tím snaží čeho dosáhnout. A na začátek, než se dostanu ke konkrétním případům filmů nebo videoher, tak se budeme muset aspoň v rychlosti podívat na nějaká fakta. Protože nás samozřejmě zajímají fakta, ne pocity, jak by řekl náš miláček Ben Shapiro. Takže, naprostá většina zábavního průmyslu dneska vzniká ve Spojených státech. Samozřejmě čest výjimkám, Jižní Korea, Německo, Maďarsko má z nějakého důvodu vynikající kinematografii. U nás zase vznikla v posledních letech vzniklo celkem hodně zajímavých videoher, faktory a tak dále. Ale pravda prostě je, že USA zábavnímu trhu dominují. A Spojené státy mají k dnešnímu dni následující etnické složení. Tohle je důležité. Takže v Americe v současné době žije 60% bělochů, 13% černochů, 18% hispánců, 6% aziatů a 1% indiánů. Těch zbylých asi 6% nebo kolik, teďka z hlavy nespočítám. Nevím, jestli neudali vlastní etnikum nebo co. Každý rok navíc roste podíl nebělochů asi o 0,5% a předpokládá se, že se minority stanou většinou někdy kolem roku 2050. I když se to samozřejmě může změnit. A to je prostě dané tím, předpokládám, že mezi chudšími lidmi je vyšší natalita. A minority, především černoši a hispánci, jsou z historických důvodů chudší. Že? U černochů je to očividně výsledek nějakého systemického rasismu, který trval de jure až do konce 60. let. No, takže prostě současní černí mileniálové a generace X ve většině případů začínali od nuly a nezdědili žádné peníze. V případě Hispánců je to zase dané tím, že většina emigrovala do Ameriky. V posledních desetiletích z nějakých zaostalých rozvojových zemí, takže se logicky nepřivezli skoro žádný majetek. Důvody jsou různé, efekty stejný. Zkrátka minority jsou chudší, takže mají vyšší natalitu. Takže všichni ti bílí nacionalisti a krajní pravičáci, co mluví o bílé genocidě, by se prostě měli víc věnovat sexu a méně kariéře. Easy as that. Každopádně v současné chvíli platí v USA ten poměr cirka 60 versus 40, pokud jde o bělochy a jiné minority. Myslím teda etnické minority. Jo, a věřte, nevěřte, v úspěšnosti filmu u publika vedou díla, ve kterých je větší diverzita. Tedy díla s větším než 40% zastoupením menšin. Díla s odpovídající diverzitou, to znamená asi 40% herců minority, si vedou průměrně a díla, která jsou rasově homogenní, se prodávají podprůměrně. No to je samozřejmě dané, předpokládám tím, že zkrátka pokud máte 40% Ameriky nebělochy, tak oni taky zkrátka radši chodí na filmy, kde se můžou nějak lépe identifikovat s těmi postavami a tak dále. Asi prostě nezajímají filmy a seriály, kde jsou všichni bílí. A tohle jsou nová data mimochodem, to je rok 2019, ale zajímavý je kontrast oproti předchozím letům, kdy třeba ještě žijou naprosté bomby filmové v sérii o Harry Potterovi v těch celých 8 dílech mluví nebílí herci celkem 6 minut z těch 8 několikahodinových filmů. A z těch 6 minut asi polovina je komentování fanfarpálu od nějakého toho kamaráda. A zbytek jsou jenom takové nějaké štěky nebo scény s Chou Changovou. Tak, ale jak jsem říkal, tohle se v posledních letech hodně změnilo a v současném Hollywoodu už vážně to zastoupení minorit víceméně odpovídá zastoupení americké společnosti.
Přesto ale platí, že protagonisti, teda hlavní postavy filmu, pořád ještě z 80% běloši, což je mimochodem za posledních 10 let se to o 10% zlepšilo. Ještě před 10 lety 90% hlavních postav ve filmech byly běloši. 2/3 hlavních postav muži, 87% režisérů bílí muži, 92% scénaristů bílí muži. Takže pořád ještě se dá očekávat, že tato čísla zkrátka budou klesat. Že bude přibývat prostě minorit nejenom mezi herci, ale i mezi hlavními postavami filmovými a tak dál. Opět tohle není žádné spiknutí, ale prostě je to jenom výsledek nabídky a poptávky. Nebiložské publikum chce filmy, kde nehrají jenom běloši. Docela jednoduché. Všechno, mimochodem všechny ty data, která cituji, tak máte v popisku pod videem. Jo? A když teda Hollywood tvrdí, že to dělá kvůli nějaké sociální spravedlnosti, tak jenom kecají, že jo? Snaží se nahnat budíky, ale dělají to prostě pro peníze, protože vědí, že filmy, které jsou hodně heterogenní, mají velkou úspěšnost u diváku. A co je zajímavé, žánrově dominují filmy, které jsou rasově neutrální. Myšleno, odehrávají se v současné Americe, takže logicky by měly reflektovat rasové rozložení současné Ameriky. A mimochodem, že většina produkce Hollywoodu stočí v Los Angeles, v Kalifornii, kde je to zastoupení ještě obrácené. Že? V Kalifornii je 60% minorit a 40% bělochů. Ale co se týče žánru teda současných filmů nebo seriálu, 70% komedie, krimi, thriller, horror, drama. Prostě takové ty žánry, které odpovídají současnému světu. Ale žánry, které se odehrávají ve světech, kde černoši, Asiaci, Asiati nebo Hispánci se vyskytují v menší míře. Tedy například že western nebo historické a válečné filmy, tak tyhle žánry v posledních letech naprosto upadají. Westerny prakticky na nule. Válečné filmy klesly za posledních 10 let z 15% na jedno jediné procento. No, takže tolik k motivaci Hollywoodu, co se týče obsazování minorit. Jo. A to též můžeme pak samozřejmě konstatovat o videoherním průmyslu. Takže podle mě žádné jako velké kvóty na minority se nekonají. Filmový průmysl prostě jenom odpovídá poptávce. Jo. A v mainstreamových filmech ze současnosti teda obsazování minorit zkrátka jenom odráží etnické složení Spojených států. Ale zajímavější je to v případě filmů, které by logické minority mít neměly. Jo. Nebo adaptací knížek třeba, v jejich předlohách minority nejsou zmíněné. Jo. Nebo aspoň chci zmínit ještě potom nějaké příklady, kde se třeba ten cast setkal s diváckou kritikou. No, takže v praxi chci teďka použít, co chci použít. Zaklínače určitě, a pak nějaké videohry, Kingdom Come Deliverance, českou hru, a The Last of Us. A začnu u Zaklínače, protože to je jeden z mála filmových produktů, které znám a zároveň jsem fanboy, takže jsem sledoval i všechny ty aféry a aférky ohledně vzniku tohohle seriálu. Jo. Každopádně ale původní Sapkovského Zaklínač, knížka, se odehrává v nějakém smyšleném světě, který je tak nějak odrazem středověké Evropy, jako většina fantasy knížek. Takže se v něm minority prakticky nevyskytují. V Zaklínači je výjimka, tam jsou nějaká ty dvě děvčata, která dělají ochranku drakovi, že ty zerikánky, nebo jak se jmenují, to je jedno. Ale jinak prostě původní Zaklínač sám o sobě kritizuje rasismus dost ostře, i když je tam metaforicky podávaný, jako doslova rasismus, že teda jako nenávist mezi lidmi, elfy a trpaslíky. A říkám doslova rasismus, protože si nejsem jistý, nakolik se vlastně u lidí může mluvit o rasách, protože jsou to spíš asi etnika, že jo. Když vedle sebe postavíte bělocha, černocha, aziata, tak rozdíly jsou jenom v barvě pleti a ve tvaru očí, ale když vedle sebe postavíte to, co si představím pod pojmem rasa, dejme tomu učivavu a německého ovčáka, tak tam už je ten rozdíl skoro ve všem. Ale to je fuč, to, pokud se někdo vyznáte v biologii, tak to můžete vysvětlit v komentech. No, ale na sociálních sítích bylo ohledně castu Zaklínače hnedka několik chválek. A začalo to tím, že Yennefer, čarodějku, hraje herečka, která je napůl Intka a napůl Britka. Přestože teda v originále má být asi tak nějak bílá. Ale opět jako nevidím problém, protože maskéři z ní udělali z té postavy přesně to, jak vypadá v té knize. Že tady je tmavovlasá, má fialové oči a jestli má trošku jako tmavší barvu pleti, tak se holt víc opalovala. No. A v její postavě se, myslím, povedlo nejvíc nebo nejlíp převést ten Sapkovského popis čarodějek jako tak krásných, až je to nepříjemné.
nebo jako tak krásných, až to vlastně působí odpudivě. A to se u té Yennefer celkem povedlo, zatímco ostatní čarodějky v tom seriálu jsou buď prostě jenom přirozeně hezké, že jo, ta Sabrina, co si, Glaivik, jo, nebo jsou vyloženě obyčejné. Hejka, samozřejmě se nechci pouštět do nějakého toho patriarchálního hodnocení toho, jak která žena je a není hezká, že jo. Ale prostě, když se vezmete jednu z nejdůležitějších postav, Triss Ranunzul, nebo Triss Marigolds, podle toho, v jaké verzi, tak podle mě naprosto jako nenaplňuje tu definici nepřirozeně až odpudivě krásná. Vlastně ta herečka, nebo i to, jak vypadá v tom seriálu, tak je prostě normální holka. A to je jedno, do toho jsem původně nechtěl zabíhat, jen jsem chtěl říct, že obsazení Yennefer je podle mě super, i když je to intka. Ale potom druhá kontroverze ohledně Zaklínače byla v tom, když teda Netflix vydal prohlášení, že Cyrilu nebude hrát bílá herečka. Takhle nějak to napsali. Jo. A tady už by byl zásadní problém se strukturou toho díla. Jo, protože Cyrilla, princezna z Cintry, prostě musí být bílá. Jakoukoliv jinou postavu v Zaklínači může hrát černoch nebo Aziat nebo Hispánec a naději to nebude mít skoro žádný vliv. Jo, ale celý for s Cyrillou spočívá v tom, že je to sice Zaklínačová adoptivní dcera, ale přesto je mu mrtě podobná. Že a lidi je většinou považují za, nebo ji považují za jeho skutečnou dceru. Že, především protože oba mají bílé vlasy. I když u Geralta jsou ty vlasy fakt bílé a u Cyrilly jsou jenom hodně moc blonděté. Že, popelavé, píše Sapkovský. A oba mají jizvu na tváři. Jo, ale kdyby Ciri nebyla přirozeně blondětá, což by samozřejmě nemohla být, pokud by nebyla běloška, tak to naruší strukturu samotného toho textu. Že jo? A samozřejmě nakonec i v tom seriálu hraje holka, která víceméně odpovídá popisu z knížky. Jo, ona se pak totiž na Twitteru spekulovalo o tom, že to bylo od Netflixu jenom marketingový tah a že jenom chtěli, aby se o tom seriálu víc mluvilo. Takže tu informaci vypustili na schvál, když to nebyla pravda. No, ale kdo ví. No a nakonec teda kritika, co se týče minority v Zaklínačovi, směřovala jednak na obsazení Fringilly Vigo, taky čarodějky, a jednak na stvárnění královny Kalanté. A ano, Fringilla je v originále popsaná jako zelenooká s nepřirozeně bledou kůží. A ve filmu je hraje černoška. Ale na rozdíl od Ciri to nemá naději vůbec žádný vliv. Jo? Je úplně jedno, jak Fringilla vypadá. Snad jenom opět s výjimkou toho, že rozhodně není nějak nadpozemsky krásná, ale tohle kritérium pro čarodějky očividně autoři Zaklínači neuplatnili obecně. Jo? A jasně, pokud jste znalci předlohy, tak víte, že Fringilla je ve skutečnosti nějaká sestřenice Cyrilly přes jedno koleno, takže by opět asi měla být spíš blonděta, ale opět pro potřeby té seriálové adaptace, která zkrátka musí být nutně osekaná, že jo? Ty knížky jsou Bible, tak to prostě nehraje roli. Že jo? No a druhá kritika, kterou jsem slyšel k tomu seriálu, co se týče těchto věcí, tak to už je trošku pošahané, ale řeknu vám to. To se týkalo královny Kalanté. No a to už je fakt jako šílenství. Protože na Daily Wire, což je, že, kanál Bena Shapira, tak tam mluvil nějaký údajný odborník na středověk a strašně se rozčiloval, že je úplný nesmysl, aby mohla v Zaklínačovi postarší žena bojovat mečem a dokonce porážet chlapy. Opět odkaz na to video z Daily Wire je v popisku. Já tady už si vážně říkám, jak velký idiot musí člověk být, aby kritizoval něco takového. A nechápejte mě špatně, pro mě osobně byla Kalanté taky jako nejotravnější postava v tom seriálu. Pořád s těmi jejími posměšnými úšklepky a s přehnaným akcentem to působilo fakt blbě pro mě. Ale prostě pokud mluvíme o světě, ve kterém je možné kouzlit a žijí tam draci a striky a džinové z lahve a kikimory a já nevím co ještě, tak je snad jasné, že v tom fikčním světě neplatí stejná pravidla jako v reálném světě a jako pokud tam teda nějaká starší dáma se umí ohánět mečem, tak je to asi vážně poslední, nad čím byste se měli podivovat, pokud se snažíte nějak zachytit, jak moc je ten svět realistický. Prostě není. A mimochodem ještě jedna věc, která se týká té Fringilly. Asi víte, že jsem jako velký nepřítel toho, co dělá se svými postavami J.K. Rowlingova. O tom jsem mluvil celkem zdlouhavě v epizodě o smrti autora. Jo, a tady se jako musím zastat v případě, kdy že v divadelním premiéře toho prokletého dítěte, že jo, toho jakoby Harry Potter 8, i když všichni víme, že to není skutečný Harry Potter 8, tak tam hrála Hermínu Černoška, že jo, černošská herečka v divadle. A odůvodnění bylo, že v knize není její barva pleti zmíněná a že ta dáma, ta herečka, jak Noma Dumenzvegi, tak jsem ji určitě znásilnil příjmení, omlouvám se, takže ona byla prostě na castingu nejlepší. A opět, v tomhle případě je to naprosto v pohodě, že jo? Protože jako Hermínina barva pleti není pro knihu důležitá,
ono je konec konců tak jako tak obětí rasismu, že jo? Nebo klasismu, nebo jak to nazvat. Protože má, že jo, špinavou krev, jak by řekli ti padouši z Harryho Pottera. Ale hlavně na divadle prostě platí mnohem víc než i ve filmu. Takové to pravidlo, kterému se v narratologii, jo, ve vědě o vyprávění říká jako suspension of disbelief, jo, potlačení nedůvěry. To znamená, že prostě v divadle se nesnažíme o nějaký velký realismus. Protože všichni víme, že je to prostě jenom jako. Že jsou tam kulisy a herci obvykle přehrávají. Když někdo někoho zabije mečem, tak z mrtvoly vyletí červený fáborek, místo aby se, že jo, aby se pokoušeli napodobovat skutečnou krev, jako ve filmech. Nejlepší příklad tady toho potlačení nedůvěry, toho suspension of disbelief, jsou muzikály samozřejmě, že jo. Kde prostě jako diváci musíte přijmout fakt, že ty postavy chvíli spolu normálně mluví a pak najednou začnou své texty zpívat. Takže jako především v tomhle divadelním prostředí už jako barva pleti je fakt vážně to poslední, jako co by nám mělo bránit, potlačit tu naši nedůvěru k tomu prezentovanému příběhu. Jo. A opět platí, že si podobu postav přibližujeme vlastnímu světu. Že? A stejně jako, když se podíváte na všechny ty renesanční a barokní obrazy apoštolu nebo Krista, že tak Kristus je vždycky bílej, jak křída, často je to i blonďák, i když historicky Ježíš z Nazaretu byl nejspíš, že, tmavý. A nebo když se v lednu obchází baráky, že, ty tři králové, tak tam sice aspoň teda dělají blackface tomu černému vzadu, ale další dva králové taky nejspíš nebyli běloši, že jo. Pokud přišli někde z Blízkého východu nebo odkud měli přijít. A takže v těchto případech prostě dochází k tomu, co popisuju pořád okola. Že vezmeme nějakou předlohu a přizpůsobíme ji stavu naší současné společnosti. Jo. A pokud zkrátka naprosto většinou televizní produkce tvoří Amerika, kde je zkrátka daleko větší procento minorit než třeba u nás v Čechách, tak se to projevuje i do filmové produkce. A tohle teda bylo k fantazii, k Zaklínačovi, ale ještě se chci podívat na historické texty, kde je to zajímavější, protože že o fantazi přece jenom tam si s tím můžete dělat, co chcete, když je to kompletně smyšlený svět. Ale co se týče historických pros nebo historické literatury, tak už jsem, myslím, nejednou zmiňoval Georga Lukáče, maďarského literárního historika. A mimochodem, Georg Lukács byl ve skutečnosti šlechtic. A jeho skutečné jméno bylo baron Lukács von Segedin. A to je jedno. Ale on se prosadil i v západním světě, nejen v Maďarsku, a byl hodně aktivní i politicky. V roce 1968 celkem hlasitě protestoval proti sovětské invazi do Československa. Jo, ale v literatuře se zabýval hlavně historickou prózou. Vlastně Balzakem a všemi dalšími. A už někdy v první polovině 20. století psal o tom, že historická próza není od toho, aby nám něco říkala o skutečné historii. Protože pokud je nějaký historický příběh zajímavý sám o sobě, tak není potřeba ho přikrášlovat poezí. A můžeme ho prostě převyprávět tak, jak se ve skutečnosti stal. Že v rámci literatury faktu nebo publicistiky. Ale historická próza funguje spíš tak, že vezmeme nějaký reálný historický materiál a jeho pomocí zkoumáme naši vlastní společnost. Nebo společnost naší doby. Jo? Prostě Šinkevičovo Quo Vadis pro nás nemá být zdrojem informací o životě v Neronově Římě. Ale spíš nám má něco říct o tom, jak danou dobu vnímala Evropa na konci 19. století, že? Kdy vznikal Quo Vadis. Konec konců ta kniha je napsaná stylem historického realismu 19. století, nikoli stylem antického Říma. No. Tohle jsem, myslím, zmiňoval v díle o Kateřině Tučkové, kde jsem kritizoval, že ona si sice dá vždycky strašnou práci s tím, aby měla pohromadě fakta, ale samotný příběh je potom přitažený za vlasy. Že? Nebo ještě zajímavější byl případ knihy Básník od Martina Reinera, taky zmiňuji často, což je v úvozovkách román o životě básníka Ivana Blatného. Jo, a jeho autor, Martin Reiner, původně zamýšlel napsat vědeckou monografii o Blatném. A nasbíral všechny možné zdroje, svědectví pamětníků, autografy. Ale nakonec se rozhodl, že radši napíše román. A v tom románu uvedl, že 95% informací je pravda. A že se upravilo zbylých 5%. Jenže kvůli tomu já třeba prostě tu knihu nemůžu brát vážně jako zdroj informací o skutečném životě Ivana Blatného. Protože co když zrovna ta informace, kterou chci někde citovat, tak náleží k těm 5% smyšleného, že jo? No a to je fuč. Ale pokud teda mluvíme o historickém filmu, nebo v knize, nebo videohře ze středověké Evropy, a začneme u filmu, to je nejjednodušší, jo? Tak dejme tomu, že jste nějaký americký režisér, teďka v tomhle roce, a chcete natočit film o Johannese z Arku. Jo? A jste si vědomi toho, o čem jsem mluvil na začátku.
tedy že americké publikum, na které cílíte především, má zkrátka radši filmy, kde je rasově i genderově heterogenní složení herců. A taky jste si vědom toho, co věděl už Baron von Segedin, Lukáč, tedy že v rámci uměleckého stvárnění minulosti vám nejde nezbytně o historickou přesnost, ale o to přiblížit nějakou historickou epochu současnosti. Dosáhnout splynutí horizontu, se tomu říká v hermeneutice. Jo? A tak se sice pokusíte podat ten příběh přibližně tak, jak se nejspíš stal. No, zachováte reálné historické postavy a velké události, že nějaké bitvy, ale dejme tomu, že jako nějakého sidekicka Johannese z Arku dáte nějakého černocha. Nějak si to okecá, že jo. Přijel do Evropy v delegaci velvyslance malýského císaře, že jo, Sundy a Takejty, a zamiloval si do dcery místního mlynáře, ale tu dceru zabili rabující angličtí vojáci a tak se prostě přidal k Janině armádě, aby se pomstil Angličanům. A je to. Máte černou postavu ve francouzském středověku, není to nejspíš historicky přesné, Johanka z Arku nejspíš neměla žádného černého generála, ale dává to tak nějak smysl, že jo. A máte spokojené publikum. A film se bude lépe prodávat. Jo. Stejně tak budou v tom filmu postavy, že jo, nejspíš nosit jiná brnění, než jaká ve skutečnosti nosili. A budou bojovat jiným stylem, než jak se tehdy bojovalo. A ještě ke všemu budou všichni z nějakého důvodu mluvit anglicky s jemným francouzským přízvukem, když jsou to Francouzi. Jo. Protože do kina se prostě nejdete učit o životě na francouzském venkově v 15. století, ale jdete se pobavit. Jo. Zapojíte to svoje potlačení nedůvěry a pokud vás zajímá, jaké tehdy nosili brnění, takže jak se zajdete do muzea. Pokud chcete znát přesná data o životě Jany z Arku, tak máte k dispozici desítky odborných knih. Že, prostě s poznámkovým aparátem ze zdroje. Jo. No a tady teďka už se teda očividně nabízí se podívat na tu spíš pseudo aféru, že, s českou videohrou Kingdom Come Deliverance. A teďka tu aféru nemyslím tu legendární přednášku doktorky Hübnerové z Masarykovy univerzity, která tu hru obvinila víceméně ze všeho, z čeho se dá obvinit, teda z rasismu, sexismu, ale i z nějakých historických nepřesností a manipulací historie a já nevím čeho všeho ještě. Odkaz na reakci Dana Vávry, tvůrce té hry, je v popisku videa, pokud nevíte, o co jde, ale podle mě není na místě se k té přednášce nějak vyjadřovat a ani Vávra se k tomu nemusel vyjadřovat, protože paní kolegyně Hübnerová naprosto očividně nevěděla, o čem mluví. A ta její přednáška měla na YouTube poměr lajků a dislajků asi tak 2 ku 2000. O tomhle už jsem někde mluvil na nějakém livestreamu, myslím. Prostě kdybyste na YouTube nahráli video, na kterém zabijíte štěňátka, tak budete mít víc lajků. Protože je víc pervertů, kterým se líbí zabíjení štěňat, než lidi, kterým se líbila ta zmíněná přednáška. Jo. Takže nevidím důvod, proč na tohle reagovat. Ale zajímavější je spíš to, že v Německu chtěli tuhle hru, Kingdom Come, bojkotovat kvůli údajnému rasismu a sexismu i různá videoherní média. A i hráčská komunita. A jako, co se týče sexismu v té hře, tak nevím. Jo? Já jsem stejně jako doktorka Hübnerová tu hru nikdy nehrál, protože bych ji na svém notebooku nejspíš nerozchodil. Ale poctivě jsem zhlédnul celý ten gameplay na YouTube, těch buchví kolik hodin. A já, ať jsem liberální, progresivní SJW sněhová vločka, tak zrovna u téhle hry jsem si jako fakt pochvaloval, jak je ta hra jako dobře vyvážena. Hlavně v tom DLCčku, že jo. Nemluvím jenom o tom, že jsou tam jako fakt zajímavé a propracované a silné ženské charaktery, ale to fakt nechápu nadšení ze sexismu. Ale třeba se mi fakt líbilo i to, jak tam v té hře je třeba stvárněný ten pan inkvizitor, že? Který není prostě jenom slintající klerikální zrůda, jak jsou inkvizitoři podávaní většinou, ale spíš je to takový nějaký rozumný starý pán, který je sice náboženský fanatik, ale to v té době bylo normální nastavení, ale zároveň se prostě jen snaží poctivě přijít na kloub nějaké té záležitosti s kacířstvím, že jo. Protože tam nějaká ta postava tvrdí, že k ní mluví pana Maria, nebo co, už se taky nepamatuju. Jo, ale zkrátka ten inkvizitor dokonce i tam zkrátka jako jedná v rámci nějakých pravidel, kterým věří a která byla v té době všeobecně uznávaná, jo. Takže tady jako obecně mi přišla ta hra hodně vyrovnaná, co se týče příběhu. No a se týče kritiky rasismu, tak tam to vycházelo z toho, že v té hře jsou všichni bílí, no. A já jsem zmiňoval, že historické prózy nebo hry sice nemají primárně sloužit jako materiál ke studiu historie, ale zároveň musíme asi respektovat nějakou uměleckou svobodu autorů té hry, že jo? Nebo filmu, nebo čehokoliv. A zrovna v tomhle případě toho Kingdom Come se teda autoři rozhodli, že se to pokusí pojmout co nejvíc realisticky. A podle mě je to sice marná snaha, protože o životě běžných lidí na začátku 15. století, nebo kdy se to odehrává,
nemáme dost informací na to, abychom se mohli pokusit vytvořit nějaký realistický obraz té doby. Ale tvůrci hry se rozhodli, že to zkusí. Byl to od nich očividně vědomý risk, protože spousta hráčů si pak stěžovala třeba na ten systém souboju, který je sice možná realistický, ale blbě se to hraje. No a když už se pak teda pokoušeli vytvořit realistický obraz venkova středověké Evropy, tak je hod jasné, že se jim tam nevešli černoši. No. Nebo Hispánci, ty ani neexistovali tenkrát. Zvlášť, že se to celé jako odehrává na venkově. Že? Třeba v Praze v té době nejspíš nějací učenci z Afriky nebo Blízkého východu byli. Že? Ale na druhou stranu, kdyby se autoři té hry rozhodli, že tam strčí nějakého černocha nebo Aziata, tak by taky nebyl žádný problém. Vždycky by to byl, opět mohl být člen nějaké diplomatické delegace, který se do toho příběhu nějak přichomítne. Ale mimochodem, tímhle vším se nezastávám Daniela Vávry, tvůrce té hry. Mně osobně ten člověk dost protivný. Hlavně tím, jak pořád naříká, že je na něj někdo zlej, přestože on je prostě bohatý a vlivný člověk, takže když o něm nějaká lehce potrhlá historička udělá přednášku, která nikoho nezajímá, nikomu se nelíbí, taky má přejít mlčením, že jo? Nebo se k tomu vyjádřit ve třech větách. Ve smyslu, paní tu hru ani nehrála a vytváří naprosto nepodložené interpretační konstrukce. Konec zvonec. No. Tohle je, že opět můj největší problém s celou tou konzervativní nebo anti-SJW scénou. Totiž, že ti lidi si pořád vyskakují na nějaké malé tvůrce nebo ne, nějaké hloupější lidi s maličkým publikem. A snaží se tak vytvořit nějaký narrativ o progresivních lidech jako o bandě pošahanců. No jo, opět si nemluvím ani tak o Vávrově, jako o lidech, jako je Steven Crowder nebo Carl Benjamin alias Sargon z Akkadu, že jo. Kteří dělají, ale to též co Vávra, že si dělají srandu z nějakých amerických doktorek Hübnerových. Jo, ale když s nimi pak chce diskutovat třeba Sam Seder, o kterém se ví, že je v debatách naprosto dominantní, tak tyhle lidi vycouvou a předstírají, že neexistuje, že jo. Takže mě by jako daleko víc zajímala nějaká debata mezi, dejme tomu, Danem Vávrou a nevím, Apolenou Rychlíkovou, nebo to je asi taková nejhlasitější představitelka té české progresivní levice. No. Obecně si myslím, že bychom měli dodržovat pravidlo Siriuse Blacka. Tak jsem to pojmenoval, tak už ty k tomu všichni musíte říkat. No, teda, že charakter lidí se nepozná podle toho, jak se chovají k sobě rovným, ale podle toho, jak se chovají k lidem, kteří jsou jim z nějakého důvodu podřazení. Že jo? A z toho důvodu, když už na potítku někoho kritizuju, tak jsou to lidi jako Coelho, nebo Shapiro, nebo Peterson nebo Kristo, že? Což jsou všechno lidi, kteří jsou mě ve všech ohledech nadřazení. Tedy jak úspěchem, tak i vzděláním a inteligencí. No, u toho Coelho, já nevím, ale ti ostatní, jo. A nemám potřebu si dělat srandu z Instapoetry nebo z nějakých autorů, co si vlastním nákladem vydali nějakou hloupoučku básnickou sbírku. No, ale koukám, už to budu hrnout k závěru. Takže ještě jednu věc chci říct. A totiž, že všem tady těm multimiliardářským korporacím nebo tvůrcům videohar nebo filmu, kteří tak strašně jako prosazují diverzitu a rovnoprávnost, tak jim prostě nevěřím ani slovo. Oni to prostě dělají jenom proto, aby navýšili zisk. A nějaká lidská práva a důstojnost to je úplně ukradená. Že? Klasický příklad poslední doby jsou firmy jako McDonald's nebo Amazon, které mají sice Twitter plný Black Lives Matter, ale zároveň svým zaměstnancům často neplatí ani minimální mzdu a nutí je pracovat v příšerných podmínkách, že jo, a zakazují jim vytváření odborů a tak dál. A kdo jsou zaměstnanci těchto firm, že jo, samozřejmě většinou minority, protože jsou to špatně placená místa. Jo. Takže jako když vidím od McDonaldu na Twitteru plnou stěnu reklam prostě Black Lives Matter a Trans Life Matter, tak to je prostě, že jo, to je opět jenom nějaká jejich snaha si vylepšit image, ale jako není v tom bez nic upřímného. A z tohle důvodu jsem chtěl zmínit ještě hru, další videohru, The Last of Us. A už fakt nemám moc času, takže to vezmu jenom hrozně rychle. A možná se k tomu ještě někde vrátím. Ale tato hra má zatím dva díly. A první je z roku 2013 od studia Naughty Dog. Jo, a první díl té série byl podle mě naprosto geniální. Opět aspoň co se týče příběhu. V podstatě je to o tom, že v postapokalyptickém zombie světě chlapík jménem Joel cestuje napříč Amerikou s malou holkou Ellie, která sice není jeho vlastní, ale postupně se vytvoří vztah jakoby dcery s otcem. A v tom světě samozřejmě opět platí, že lidi jsou v tom světě horší než ti zombíci. Tak je to vždycky v těch post-apo filmech nebo knihách. A opět já jsem to sice nehrál, protože nemám PlayStation, ale opět jsem poctivě zhlédnul celý ten více než 10-hodinový gameplay. Protože ta hra prostě měla příběh a herecké výkony překonávající snad 95% z televizní produkce seriálové. Že jo?
A mimochodem už ten první díl byl naprosto v pořádku, pokud jde opět o nějakou diverzitu, nebo já nevím, rovnoměrné rozložení různých jako minorit. No. Měli jsme tam zajímavé černošské charaktery, homosexuální postavy a nikdo nám to tam nějak necpal, že jsou černí nebo gejové. Prostě to byla jenom přirozená součást struktury těch postav a zároveň struktury toho příběhu. No. A mimochodem podle mě vrchol té hry byl vlastně ve scéně, kdy se tvůrcům povedlo naprosto nenásilně a přesto neočekávaně narušit ten starý sexistický stereotyp DID, Damsel in Distress, dáma v nesnázích. Zkrátka taková ta situace klasická, kdy máte nějakou tu ženu a hrdina ji zachrání na poslední chvíli, že nějaký James Bond. No protože teď je teda, doufám, že vám tam Dan hodí záběr z té hry, nebo je myslím jako fakt video, doufám, že nám to nesmažou kvůli tomu. A v jednom momentě z tohle příběhu, samozřejmě spoiler alert, tak ten Joel, ten otec, dejme tomu, je po nemoci a je oslabený a tu Ellie zajme banda nějakých hodně, hodně špatných lidí v čele s kanibalem, s krásným jménem David. A ve vrcholné scéně tedy té kapitoly vlastně přepínáte mezi oběma hráči, mezi oběma postavami, mezi Joelem a Ellie. A Joel se snaží najít tu Ellie a my vidíme, že se k ní rychle blíží, zkrátka cestou zabíjí ty nepřátelé, ty Davidovy kumpány. A ve druhé rovině téhle samé scény hrajete za malou Ellie. A vlastně ona hraje na schovávanou v nějaké budově s tím kanibalem. A prostě ta hra vám dává úplně jasně najevo, že Ellie ho nemá šanci porazit. Takže vaším úkolem je prostě jenom zůstat naživu dost dlouho na to, aby stihl přijít ten váš otec. A provést to klasické kliše dámy v nesnázích. Jinže, že jo, kdy teda prostě on v poslední vteřině tu malou Ellie zachrání. Jinže nakonec to dopadne tak, že Ellie toho Davida dokáže zabít sama. A Joel tam přiběhne už vlastně jenom proto, aby zabránil ve vzteku rozsekat jeho pozůstatky na kusy. Jo. Takže jak říkám, je to no nebo on je to hodně násilná scéna, ale jako je to přirozený a naprosto překvapivý jako narušení nějakého tohohle genderového stereotypu. Jo. Takže tohle všechno v té první části The Last of Us bylo jako vynikající. No ale letos se to studio, The Naughty Dog, rozhodlo vydat pokračování téhle hry. A ta hra je údajně dobrá, co se týče herních mechanismů a grafiky a všeho, ale ten příběh prostě naprosto zabili. A zabili ho tím, že se do něj pokusili vrazit do něj té diverzity tolik, že to prostě úplně rozsekalo strukturu toho díla. Jo? Trošku to přehnali s tím. Takže z té Ellie se ve druhém díle vyklube lesba, Joel tam má už jenom vedlejší roli a ovládáte pouze ženské postavy. Ústředně milostný trojúhelník v první části tvoří bílá lesba, židovská, hispánská, bisexuálka a asijský heterosexuál. To máte prostě naprosto vyrovnané, jenom v rámci třech postav. Všechny možné genderové, sexuální, rasové menšiny nebo i většiny. No i když nechám stranou to, že ten příběh je ve srovnání s jedničkou obecně slaboučky, plný příběhových děr a nelogičností, že tam není snad jediná postava, za kterou bychom se mohli nějak stotožnit. Respektive ty postavy, se kterými bychom se mohli stotožnit, buď hnedka zabijou, nebo ty postavy úplně zničí v těch cutscénách. No ale ještě ke všemu nakonec vyšlo najevo to též, co jsem zmiňoval, u těch korporací, jako je Amazon, nebo McDonald's, nebo že jo, to Elon Musk, jak se to jmenuje, ta Tesla. No totiž, že Naughty Dog, studio, které vytvořilo tu hru, sice tváří jako děsně progresivní a sociálně spravedlivé, ale prostě zase jenom o peníze a skutečná lidská práva jsou jim úplně ukradená, protože vyšlo najevo, že zaměstnanci tu hru vytvářeli v příšerných podmínkách. Často dostávali minimální platy a studio je nutilo pracovat přes časy bez bonusu. Běžné prý bylo 60 až 80 hodin týdně, někdy 100 hodin týdně. Takže na jednu stranu je sice podle mě fajn, že současný Hollywood a Netflix nebo videoherní průmysl se snaží prosazovat nějakou rasovou a genderovou diverzitu, ale dělají to prostě jenom proto, že se takové hry nebo filmy lépe prodávají. A když to přeženu, když to oni přeženou, tak to pak po právu schytají. Že? To je příklad Last of Us 2, kde ta hráčská odezva byla hodně negativní. Nebo Nové hvězdné války. Že? Krotitelky duchu byl naprostý provar. A nejspíš to teďka čeká i tedy novou paní Bondovou. Ale do toho už se teďka puštět nebudu. Takže celá pointa tohle asi dost dlouhého videa je taková, že jako stále častější obsazování etnických nebo genderových sexuálních menšin v zábavním průmyslu nebo v kulturním průmyslu, dejme tomu, není výsledek nějakého spiknutí korporací. Jo.
nějakého levicového spiknutí. Tím jsou všechny tyhle věci šumák. Ale je to prostě jenom odraz stavu západní společnosti, která v nějaké rozumné míře přesně tohle chce. A pokud se to dělá v nějaké té rozumné míře, jako třeba Zaklínač nebo Last of Us 1, tak je to prostě v pořádku a myslím, že je obhajitelné i z pohledu literární nebo filmové vědy. Že prostě ani jako z odborného hlediska není žádný problém s tím, pokud máte ve středověku Černocha. Jo. A pokud vy osobně máte problém s tím, že jsou v některém filmu jako vyobrazené i menšiny, tak byste možná měli uvažovat nad tím, jestli nejste trošku náckové. No. Ale samozřejmě, jak říkám, pokud je to přehnané a ten produkt to vyloženě kazí, tak to není proto, že se George Soros snaží o bílou genocidu, ale prostě proto, že páni manažeři viděli grafy a tam stálo víc menšin, víc slove, tak to zkusili, ale přehnali to, že? Ať že je herní průmysl. Jo, ale jak jsem říkal, dnešní video bylo jenom můj názor na věci, které nejsou ani omylem jako nějakým mým bodem zájmu, na to nejsem odborník. Což je konec konců esence YouTube, že lidi mluví o věcech, které moc nerozumí. Každopádně jsem si vědomý toho, že jsem mohl některá data zkreslit, nebo že moje interpretaci ovlivnil můj pohled na svět, což je postmodernismus. Takže jsem ochotný se o tom pobavit. A mě teda osobně nebaví a nemám čas odpovědat na nějaké dlouhé komentáře, ale klidně můžeme dát i nějakou debatu, pokud si myslíte, že se v té problematice orientujete a nesouhlasíte se mnou a nemáte problém mluvit na kameru. Takže tak, no a příště bude trošku něco nového nebo něco trošku jiného, že jak víte, pokud sledujete Facebook náš anebo pokud sledujete obecně západní média, tak minulý týden zemřel Michael Brooks, můj velký vzor, komentátor, novinář, filozof, měl to být Noam Chomsky naší generace, ale očividně už nikdy nebude. V 36 letech umřel úplně zbytečně na nějakou sraženinu krve. Takže příští týden chci udělat speciální díl o tom, kdo to byl Michael Brooks. Ukážu vám jeho poslední knížku a opět, pokud autorská práva dovolí, tak bych vám třeba je promítnul nějaké jeho vrcholné momenty v jeho žurnalistické kariéře. Takže tak, a jinak znáte ten drill, pokud se vám to líbilo, like, odběr, bla, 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 bla.